zkoušku, nikam se nepne. Ale a ona lítá s Jorikem Ofiko, nebo ne Ofiko závody? Ne, Ofiko, teď on nemůže dát se Elka. Žádný bulík nemůže na Elka, když jsme pozrovnali klouby. Aha. Ty Elka. To jsou velký. To jsou ty velký, jak se ukazovala, co by bulík běhal. Takhle. Je to jako velikost L, A ty neoficiální, Jsou to ML. no. A ty neoficiální, on běhá. A tam nemusí nikde nový. Ne, neoficiální. Tam si můžeš koukat, třeba teď si byla minule na závodech, protože má tu desičku, tak si nahlásila dokonce do ESE. A MK to jsou deska. To jsou MK, no. A to jste skákali, by jsou SK. A to nahoru jsou MK, no. By měl bulík na SK.